No takže ahoj, už po třetí točím, doufám, že se nám to tentokrát povede. Takže jak jsem říkala, jsem na Slovenském hradišti a no víc vám řeknu za chvilku, protože tady jsme tady se zájezdem a různě tak a teď vám ukážu, jak to tady vypadá. No takže tady to vlastně vypadá takhle, no prostě normální lesy. A tady mě to trochu připomíná království Keltů. No, Kelty. No a tady jsme různě. Tak a tady to prostě takhle vypadá. No a víc vám řeknu za chvíli, protože sice to bude trvat jenom málo asi sekund, ale a půjdeme ještě a závěr budu točit, až budeme úplně u toho konce. No takže zatím ahoj!